Krásný den, dnes budu odpovídat na otázku Věry. Co dělat, když člověk, já jako žena, jsem se ve vztahu dostala do fáze, že jsem dlouho něco v sobě potlačovala a v současnosti už mám pocit, že to ve vztahu dosavadním nedám. A k tomu se objevil muž, který mě vlastně přitahuje a zajímá. A já jeho a on o mě projevuje zájem. Co mám dělat? Když s partnerem, se kterým jsem 5 let, tak mám pocit, že uvnitř jen hynu, je to velmi nepříjemný pocit. Co s tím? Tak, tady ta otázka jsou dvě v jedné, nebo dvě témata v jedné. Já se znovu vrátím na začátek. Co dělat, když člověk, já jako žena, jsem se ve vztahu dostala do fáze, že jsem dlouho něco v sobě potlačovala a v současnosti už mám pocit, že to ve vztahu dosavadním nedám. A na tohle bych chtěla hodně upozornit a u toho udělat hodně vykřičníků pomyslných, protože to je něco, co se děje velmi často ženám, ale i mužům. Že se ve vztahu potlačujeme, to znamená, že se tomu druhému přizpůsobujeme. Ať to vyžaduje, nebo třeba i nevyžaduje. Velmi často se přizpůsobujeme ani ne tak požadavkům toho druhého, ale tomu, co my si myslíme, že se od nás vyžaduje. Velmi často to přizpůsobování přichází někdy i skrz určité přechody nebo rituály, jako je například svatba. Jo? Že pro někoho tím, že je svatba, se vše jakoby změní. A najedeme do nějakého rodinného nebo rodového programu. Nebo tím, že se staneme matkou, či zkrátka rodičem, že se něco změní. A pravděpodobně jste to někteří i zažili, ať už sami na sobě, nebo na partnerovi, nebo ve svém okolí, že nějakým takovým přechodem ze stavu svobodného do stavu manželského, nebo z toho, že nejsme rodiče, do toho, že jsme rodiče, tak jste mohli třeba pozorovat nějakou změnu v chování, ať už u sebe nebo u někoho jiného, i když se to nedalo ničím hlubším vysvětlit. A to jsou určité vnitřní programy, které máme nastavené a kterými sami na sebe tlačíme, že bychom něco konkrétního měli dělat a nedělat, někdy dokonce, i když to po nás nikdo nevyžadujeme. Jsme to jen my sami, nebo ten náš vnitřní program. A musím říct, že za 20 let, co provázím lidi ve vztazích a mými semináři prošlo mnoho tisíc lidí, tak jsem viděla mnoho takových situací, kdy vztahy skomíraly vlivem toho, že se jeden i druhý potlačovali a žili nějakou svou představu o tom, jak by správně měli žít a co se od nich vyžaduje. Někdy je to skutečně i ten druhý partner, který něco vyžaduje, který se zamiluje do někoho a pak toho člověka potřebuje změnit. Jo? Velmi často se stává i, že to, co na druhém milujeme, co nás přitahuje, nás v jiném kontextu po určité době začne rušit. A tak na to začneme útočit, začneme si stěžovat, začneme druhého opravovat například a podobně. A může to vést k tomu, že ten druhý člověk ty dané kvality jak kdyby schová nebo změní ve prospěch vztahu. Jenže to je pak také úhyn vztahu, protože mizí to, do čeho jsme se zamilovali. Takže na tom pozor. A právě v tomhle kontextu je velmi, velmi důležité, abychom byli i ve vztazích stále pozorní vůči tomu, co se v nás odehrává a co my sami potřebujeme. A abychom to velmi otevřeně komunikovali. I když to třeba někdy bývá nepohodlné, i když se to někdy té druhé straně nemusí líbit, tak je ale velmi, velmi důležité, abychom zůstávali věrní sobě. No a já se tady vrátím k pokračování té otázky, protože to pokračuje. Objevil se k tomu navíc muž, který mě přitahuje, zajímá se o mě a projevuje o mě zájem. Takže já bych tipovala, že to je i jedna z věcí, která hodně v manželství nebo v tom současném vztahu chybí. Stávající partner pravděpodobně neprojevuje tolik zájem. Protože co se mi líbí na tom druhém, on se o mě zajímá. Jo? Takže to může být něco,
to mi ve vztahu chybí. Pravděpodobně je tam můj partner si mě nevšímá, zatímco ten nový muž si mě všímá. Ale to, proč si mě partner nevšímá, může souviset i s tím, že já jsem určité části sebe začala dávat stranou, že jsem svoji energii dala pryč ze vztahu, že jsem třeba přestala být tak živá, protože to mohlo být i problematické, protože když jsem byla moc živá, tak jsem byla moc divoká, tak jsem ale třeba někdy byla i nepříjemná na partnera a to se mu nelíbilo, tak jsem se sklidnila. Jo, tady je nekonečné množství scénářů. Co mám dělat, když s partnerem, se kterým jsem 5 let, mám pocit, že uvnitř hynu? Je to velmi nepříjemný pocit. Co s tím? Tak na tohle nemůžu dát jednoznačnou odpověď, jenom můžu načrtnout možné scénáře. Může být, že opravdu už nemáte být spolu, máte se rozejít a opravdu zažije jeden a pravděpodobně časem i druhý ve svém životě a v dalším vztahu nějaký rozkvět. To se může dít. Může také být, že ten pocit ve vztahu teď hynu, on si mě nevšímá, je vlastně výsledek těch vnitřních návyků a to, že my jsme něco takového dopustili. Takže já většinou před rozchodem doporučuji lidem, aby si udělali takovou prověrku toho vztahu a ve chvíli, kdy třeba přemýšlí, že by ten vztah měl skončit, že už se to nedá vydržet, tak ještě před rozchodem udělali fázi takové, dalo by se říct, jako radikální upřímnosti, kdy začneme otevřeně komunikovat, co nás ve vztahu bolí, co v životě prožíváme, co v sobě prožíváme, co potřebujeme, na čem nám záleží. A třeba i zmíníme, co nás ve vztahu zranilo a jak jsme se u toho cítili. Jo? Není to jenom o tom, že bychom říkali, ty to všechno děláš špatně, ale je to spíš o tom, že to vykomunikujeme ve stylu, když byla tahle situace, já jsem se cítila nebo cítil tak a tak, tohle se pro mě dělo, takhle se cítím od té doby. A v tomhle smyslu upřímnost, že začneme být upřímní, co se v nás odehrává, co prožíváme, co potřebujeme. A tohle většinou do vztahu vnese hodně, hodně zblížení a života. Nemusí to být vždycky. Někdy se stane, že partner či partnerka nejsou ochotní naslouchat, že si věci hodně berou osobně, že nevnímají, neslyší, nezajímají se. Ale velmi často, když jdeme do tohoto kontaktu a konverzace z takové hloubky našeho prožitku a z hloubky srdce, tak to má obrovský silný efekt většího zblížení se, kdy spolu s tím, jak my otevřeme to svoje nitro, svoje srdce, svoje hlubší pocity, tak spolu s tím se často otevírá srdce i toho druhého. A my tak mnohdy můžeme zjistit, že to, co jsme považovali za mrtvý vztah, kde něco v nás umřelo, my už se cítíme vyprahle a tak dále, tak spolu s tou upřímnou komunikací najednou znovu se vrací život do vztahu. A tohle je něco, co bych vždycky otestovala, než bych šla do nějakého rozchodu nebo rozvodu. A samozřejmě to není všechno, pak je potřeba udělat další věci, které ten vztah sytí a opravují. Ale to, o čem mluvím, je obrovsky důležitá část, která pomáhá vyčistit pole a zblížit se na úrovni srdce i na úrovni sexuality, živosti a přitažlivosti. Pokud byste chtěli víc podpory do vztahu, tak vás určitě s radostí nasměruju, abyste prošli například retreatem pro páry, což je náš víkendový kurz, kde velmi podporujeme lásku i vášeň ve vztahu. A ten kurz, pokud jsou ve vztahu zranění, tak je pomáhá léčit a současně ukazuje nástroje a pilíře, které v budoucnu ten vztah můžou ještě víc upevňovat. Takže to je jedna z možností, nebo pro podporu vášně a přitažlivosti ve vztahu máme i kurz Láska a polarita, který je zaměřený právě tímto směrem, jak posílit jiskru, jak podpořit tu mužskou a ženskou polaritu, tak abychom se oba dva ve vztahu cítili spokojení, uvolnění a současně ve své síle. A pokud se necítíte na to, že byste kamkoliv chtěli anebo dostali partnera jako na seminář odjet,
tak můžete využít i online podobu, kurz Tajemství šťastného vztahu, který je online s okamžitým přístupem a vy ho můžete pohodlně studovat, ať už sami nebo s partnerem, a pak se k němu třeba i po letech vracet, protože k němu máte přístup na několik let. A pokud máte vztahové otázky, napište klidně do komentářů. Já právě jako teď nepravidelně odpovídám i na vaše dotazy, které přinášíte, takže budu ráda i za vaše komentáře, za vaše dotazy, anebo i za vaše zkušenosti k tomuto tématu. Mějte se moc krásně a budu se těšit opět na viděnou.